zatímco jiní hledají odpovědi ve světle reflektorů. On hledá tam, kde končí den a začíná noc. Jan Konrád. Sběratel knih, poutník mezi stíny, občasný host v kavárnách, ale stálý obyvatel vlastních myšlenek. Jeho byt ukrývá víc než jen knihy. Jsou to brány do jiných časů, do jiných světů. Na každé straně příběhu čeká tajemství. Knihy o zapomenutém umění, staré svitky, známosti z kaváren, kde se mísí věty s hmotou i duchem. Ale co hledá? Co ho volá? Jsou to démoni minulosti nebo ztracená světla poznání? Poslední letní dny zmizely a zanechali ho v chladném tichu mezi světlem a stínem. Možná vše tajemné nikdy nebylo určeno pro lidi, kteří se dívají jen povrchně.